Václav Mrázek zneužil několik obětí, a to včetně dětí. Nejmladší Mrázkově oběti bylo pouhých 6 let. Mrázek okolo půlnoci 1. června nasedl na kolo a projížděl úsekem mezi osadou Seník a vesnicí Třečáply. Když nezaznamenal žádného svědka, tak na kole trochu přišlápl, zrychlil a přiblížil se k mladíčké dívce. Elena nechápala, co se děje. Pokračovala v chůzi, když se ozvaly 2 příšerné rány. Elena se lekla a přidala do kroku. Cyklista kolem ní zrovna projížděl, když zahlédla, jak onen neznámý muž na kole schovává pistol a uhánil dál po cestě. Elena celá zmatená poloběhem přišla domů. Bylo pozdě a ona si šla lehnout, až ráno na svém kabátu našla 2 díry po kůlce.